Bobtail je opravdu zajímavé plemeno. My si o něm teď něco povíme. Velkou hlavu, která připomíná čtverec, obývá moutná a silná tlama. Zdobí ji také kulaté oči, které jsou posazeny daleko od sebe. Můžou mít buď tmavé, anebo modré zbarvení. Uši jsou pak malé a spadají podél hlavy. Krk plynule přechází do dobře osvaleného, robustního a krátkého těla. Hrudník je hluboký a žebra dobře klenutá. Končetiny jsou výborně osvalené a drží je pevné a dobře stavěné kosti. Srst s podsadou je dlouhá po celém těle. Zbarvení je bílé s různými odstíny šedí, která se vyskytuje na psí zádi. Bobtail je mírumilovný a nekonfliktní pes, jehož veselost a nadšení pro věc by se daly krájet. Je to zkrátka parťák na všechny možné aktivity, které s ním hodláte podniknout, ať už se bude jednat o dlouhou procházku nebo si půjdete zaplavat. Bobtail vychází s jinými zvířaty dobře a ještě lépe s dětmi. Bude je mít nadevše rád a stane se jejich dobrým hlídačem. Rozhodně ale nečekejte, že budeš čekat na všechno, co se mihne za plotem vašeho domku. Bobtail je zkrátka pohodář a věci řeší v klidu a s rozumem. Kvůli jeho bystrosti a schopnosti rychle věci chápat a učit se Bobtail hodí i pro úplné začátečníky. Socializace a alespoň základní poslušnost u tak velkých psů by měla být samozřejmostí a ani Bobtail není výjimkou. Dále byste v psovi měli ukájet touhu po nekonečné hravosti a dokázat psa zabavit pestrými aktivitami, jako je třeba agility, pasení nebo dlouhé procházky. Pohyb pro toto plemeno znamená opravdu hodně a i když je pes velmi přizpůsobivý a s velkou péčí se může chovat i v bytě, poskytnout psovi spoustu pohybu by mělo být samozřejmostí. Asi každého pozorovatele na první pohled zaujme srst, ta by se měla alespoň jednou za dva dny vyčesávat. Dále by se měly kontrolovat uši a předejít tak zapařeninám. Také by se měly čistit nečistoty okolo očí a kontrolovat chrup před případnými záněty. Bobtailovi se také říká staroanglický ovčák. Není tedy divu, že jeho předky můžeme hledat v Anglii. Tam sloužil jako pomocník na farmách. První organizovaný chov vzniknul až v 19. století a na výstavě se objevil až v roce 1865. Na konci století se také dostal do Ameriky a v roce 1888 bylo plemeno oficiálně uznáno. Do Československa se dostal až v roce 1964. Průměrný věk je 12 let, váží okolo 35 kg, velikostně se řadí mezi velká plemena, velikost v koutku je 60 cm, původ má Velké Británii, vztah k dětem je velmi dobrý, vztah k ostatním zvířatům je dobrý, na výchovu je nenáročný, na pohyb je náročný a vhodné prostředí jakékoliv.